Ahoj, prohlídka pražského fitka pro holky. Televize? Bar? Sedačka? Takže recepce. Tady je vchod. Ale tu se pak jde do fitka. Tady jsou tři pokoje, ve kterých bydlí spěrači. A tady je fitko. Hned tady vzpírací stanice. Menší místnost na bench, třepovací klec, sud, pneu, klára. Tady skvělé společné šatny. Jedna sprcha. Kuchyň, dvoje záchody. A tady to hlavní. Gludham, slamboli. 30, 50. Tabule. Jedný kruhy na konci, další kruhy tady. Kotouče, kettlebelly, jednoručky, další kettlebelly, celá hrazda. Váha pro spírače. Dvě vesla. Zeď na handstandy. Medicine Valley. A tady to ještě jednou celé.